naše děti nikdo testovat nebude! Nikdo nebude testovat naše děti! Radši nás všechny matky zastřelte, přijmi si sem babiše své nájemné vrahy a další mafiány ze Slovenska. Ne, my matky tady budeme stát a radši si necháme zastřelit, než byste plošně testovali naše děti! Tak my tady budeme tancovat a my tady budeme zpívat, je to tak? Roušky dolů! Roušky dolů! Je to protiprávní, je to nezákonné a my to nedovolíme! Nedovolíme! A až přijde Hamáčku, nevím, že tady na mě budeš stříkat hodním tělem, tak já tady budu stát kvůli svým dětem a kvůli vašim dětem! Zastřelit, tak tady stejně budu stát, protože my nikdy nepřestaneme. Já chci pít na veřejnosti pivo, proč ne? Proč ne? Je to moje právo? To ne? Co je? Je to demokracie? Masaryk, demokracie je to, že si můžu dělat to, co chci, ne? Já jsem doktor House, přijel jsem z televize, prosím vás, už opravdu nešilte. Ty testy jsou nekvalitní jako to testování. Já ještě chápu, že si to nějaký hloupý občan vezme na pusu, ale že to dají dětem, kurva, to je to lůzo! Nejradši bych tě posílal. Pravdu má jenom bouchačka. Zůstaň mým domovem, ještě dočkáte dalších písní a dalších překvapení. Kdo je Čech a zvedne obě ruce? Sereme Babiše, čuráka, primulu všechny? Tak dobrdáme celou korunu, nikdo neexistuje, jedeme Češi! Češi!